těma vysokýma stromama je pozemek. Už začíná ten pozemek a takhle vede, vede dolů. A jede. Tady máme cestu příjezdovou. A za těma vysokýma stromama je pozemek. Už začíná ten pozemek a takhle vede, vede dolů. Takže video. Pozemek u Kladna na bytovou buňku s fotovoltaickou elektrárnou, 21 panelů, projektová dokumentace na rodinný dům 3+KK. Takže pozemek u Kladna na bytovou buňku s fotovoltaickou elektrárnou, 21 panelů, projektová dokumentace na rodinný dům 3+KK, ta je pro stavební povolení a pozemek, která by se prodával tou typovou projektovou dokumentací za pouhých 195 tisíc korun, včetně projektu na ten rodinný dům, ten je stejně asi 30 tisíc, a je to bez osazení. Je to zajímavá investice, kterou možno zaplatit jen část a mít podíl přes družstvo investovat třeba jen 5000 korun, kdy smlouvu na investici na koupi podílu od 5000 korun máme již připravenou a najdete ji v našich 60 produktech. Pozemek je zarostlý sad, ale bytová dvojbuňka nebo trojbuňka nebo čtyřbuňka s fotovoltaickou elektrárnou na ohřev vody do bazému a se skluzavkou pro děti. A ještě teda na vydělávání peněz a možná na sdílení elektrické energie sousedům ve vsi by umístit asi šla. Jako projekt družstevní komunitní energetiky. Chce to ale podrobně projednat a nabízíme více informací a možností našich dalších produktů. Ten přehled našich produktů, jak se jmenují, najdete na této webové stránce. V popisu videa je odkaz a tady vidíme názvy těch našich sloupečků, produktů. Jo? A když to projedeme, tak jak vydělat miliardu, kniha Chytrý táta, bílá kniha Infoburzy, která má jo, k tomu je 20 zájemců. Vyplnění žádosti na Českou národní banku stojí 10 000 korun. Jo, vyplnění žádosti na ČSOB na úvěr za 60 milionů korun, aby byl pak fotovoltaická elektrárna na rodinný dům, pak SROčko nabité investory na developerský projekt bytové výstavby, bytová buňka 34 metrů, pozemek u Plzně, malometrážní byt 34 metrů čtverečních, malometrážní byt 60 metrů čtverečních, malometrážní byt 34 metrů čtverečních, pozemek u Říčan, byt 6 domy 80 metrů čtverečních, byt 6 domy 3+1 76 metrů čtverečních, byt 6 domy 4+1 104 metrů čtverečních. Malometrážní byt pro seniory 28 metrů čtverečních. Malometrážní byt 2+KK pro seniory 28 metrů čtverečních. Katalog rodinné domy. Projekt pro stavební povolení z toho katalogu. Dluhopis s ročním výnosem 17%. Koordinátorská smlouva, to je zase na příjem peněz. Svěřenecký fond za 90 korun na pasivní příjmy z lidí pod sebou. Projekt studie 3 byty v jednom rodinném domu s obytným podkrovím. Zelená stěna, což je řešení kanalizace. Základní nabídka pro rodiny. Bod 1 rentierství do 2 let, 3x tolik.
Základní nabídka pro rodiny 17% úrok. Převodložej peníze, pak je z toho něco jako zlatý padák na splacení hypotéky. Pak základní nabídka pro rodiny, měsíční spoření na 17% úrok. Za čtvrtý základní nabídka pro rodiny, nevratná půjčka, této generování peněz za pomocí call centra. Základní nabídka pro rodiny, byt s pasivními příjmy na splácení hypotéky. Mezi provize v MLM, sázky na nárůst ceny, to se dělá po 5 minutách, že se platí, jo, buď roste nebo padá. Výstavba rodinného domu Lea, 124 metrů čtvereční bungalov v hrubé stavbě. Prodej apartmánů Krkonoše. Kniha udělat si realitní pobočku v Německu na reality a stavět tam byty. Koupě práva na realitní meziprovizi, se dá překoupit. Postavíme 12 bytů, rozdělíme se a každý budeme mít podíl 1 000 000 korun. Nechat si telefonovat klienty call centrem. SMS-kovat klientů na prodávanou nemovitost. Otočení 500 korun na 1000 korun za 4 měsíce. To je 100% úrok. Modrý leták 8% úrok měsíčně, což je investice do mzdových prostředků. Modrý leták 32% úrok za 4 měsíce, což je v podstatě za rok 96%. Modrý leták 32% úrok ročně, taky hezký. Modrý leták 17% úrok ročně, no to už jak inflace. A modrý leták 12% úrok ročně, to už v dnešní době není snad ani zajímavý. Pak pronájem našeho software grafy produktivity na těch měření až 12 lidí, jak tam dělají 8 druhů prací. Pak zapůjčení lidí pracujících, vydělávajících, to je něco jako pracovní agentura. Auto za korunu, kdy ten nájem auta leasing je vlastně placen realitními meziprovizemi. Nájem bytu za korunu, což je také placen vlastně nájem toho bytu realitními meziprovizemi. Zelená karta do bankomatu na pasivní příjmy z lidí pod sebou. Nabídka na kanadského realitního inzertního robota na peníze, to jsou vlastně ty grafy produktivity naplněný lidma a oni podávají inzeráty, z těch jsou klienti a meziprovize. Aplikace na peníze, na příjmy peněz, kdy máme aplikaci, aby bylo vidět, kdy který peníze přijdou, tam má 44 listů. Nabídka na těch 15 milionů, což je 15%, což je ta rezerva na developerském projektu, takže ze 100 milionů je tam 15 milionů. Pak nabídka na pozemek stavebním firmám, stavební pozemky Kačice u Prahy, na které je vydáno stavební povolení, stabilizační a investiční byty pro firmy a pro obce, byt v řadovém rodinném domě 2+KK, levý byt. Byt v řadovém rodinném domě 2+KK, pravý byt. A byt v řadovém rodinném domě byt 3+1. Pak byt z našich rekvalifikačních kurzů, které jsou dotovány Evropské strukturální fondy, do toho dávají peníze. Dohoda o rozdělení peněz z akce za 100 milionů, že se pak třeba dohodnou dva lidi, že se spolu rozdělejí, anebo to samé, že dohoda o tom rozdělení a tady máme, že se rozdělí na čtvrtiny. Jo? A pak ještě klasicky smlouva na koupi nemovitostního dluhopisu. Tak tohle jsou ty sloupečky, které máme na té stránce. Takže si můžete kliknout na názvy 60 sloupečků. No a že máme webovou stránku na fotovoltaickou elektrárnu. Máme odkaz v popisu tohoto videa. No a když se na to budeme podívat, tak zase fotovoltaická elektrárna, kontakt, pan Petr Novotný a
máme tady samozřejmě fotografie ukázané. Máme tady k tomu schémata, leták, obrázky. Tady vidíte, jak by ty panely byly rozmístěny. Pana Novotného vidíme. No a na té webové stránce vidíme samozřejmě hodně dalších informací. Vidíme tady i leták, který se dá posílat klientům. Vidíme cenovou nabídku. Z DPH 531 tisíc je tady předpokládaná dotace, která se vyřizuje. Z čeho bude? Tady je hezký popis té fotovoltaické elektrárny. Schéma zřízení vlastní spotřeby. No a máme tady samozřejmě i vlastní finance té elektrárny o těch penězích. Takže to na webové stránce máme úplně všechno. Dáváme něco navíc, šetříme a podobně. Takže jak vidíte, webová stránka je k dispozici a může se na ní každý podívat. Jsou na ní i pak nějaká videa dole. No a tady máme ještě pro spolupracovníky a pro spolupracovnice do kanceláře, aby si vydělali peníze. To máme na té doméně spolupráce. Takže tady vidíme spolupráci a tady vidíme, kolik mají z prodejů, kolik mají z jakéhokoliv toho produktu, který máme, tak tady jsou odměny, aby si vydělali měsíčně peníze. Což si myslím, že lidi se zajímají, že můžou spolupracovat. Tady mají i to video těch 300 kontaktů. Takže já si osobně myslím, že k těm penězům, kdo se bude ptát na výdělek, tak 40 tisíc a 60 tisíc měsíčně, tak se mu odpoví toto. Za klienta na byt, pokud vyjde 7,5 tisíc na první pozici, nebo 30 tisíc na druhé pozici, nebo pak, když má lidi pod sebou, má i 60 tisíc, na ty třetí pozici. No a z toho samozřejmě, když bude víc klientů z inzerce, tak ono se to vynásobí. Takže tohle to je vlastně popis toho videa, tak si klikněte. Takže já si myslím, že když jsme viděli to video toho pozemku. Tady máme cestu příjezdovou a za těma vysokýma stromama je pozemek. Už začíná ten pozemek a takhle vede dolů. Takže já si myslím, že popis videa vidíte, můžete si na to kliknout a samozřejmě můžete si ty odkazy přečíst. Ano, ano.